Ahoj, jmenuji se Rastylok a vítejte u videa, kde vás provedu opuštěnou školou v přírodě nebo letním dětským táborem. Přiznám se, že o tomto místě jsem dopředu nevěděl. Narazil jsem na něj čirou náhodou během malé túry v přírodě. No, neodvolal jsem. Tábor se skládá možná z několika desítek chatek. Některé jsou klasické, jiné mají druhé patro pro spaní vyrobené z dřevěné konstrukce. V táboře jsou ještě tři další zděné budovy, do kterých se také podíváme. Začneme nejprve s chatkami. Chatky jsou stavěné do písmena U, kde v čele stálo něco, co je již zbořené. Další chatky stojí v řadách po levé a pravé straně od zbořeniště. Na verandě jedné z chatek ležel starý magneťák. Asi by ještě fungoval. Mezi pár schody k verandě prorůstal strom, který měl v kmeni takových 8 cm. Nevím, jak dlouho trvá, než něco takového vyroste, ale asi tak dlouho je tábor zavřen. Bohužel jsem neměl tolik času, abych prozkoumal chatku po chatce, ale namátkově jsem se podíval do několika z nich. Některé byly prázdné až na skříň a jiné byly v podstatě v původním stavu. Dvě palandy, každá na jedné straně, dvě skříně za každou z nich a stůl uprostřed. Taková klasická koncepce. Úplně se mi vybavilo, když jsem sám byl na škole v přírodě v něčem dost podobném, ale to už je opravdu řadu let. Do chatek zdá se nezatéká. Umím si představit, že v nějakých z nich by se ještě dalo v nouzovém případě vyspat. No a zcela určitě to už někdo zkoušel. Akorát si nemyslím, že to byli nějací dobrodruzi. Usuzuji tak podle zápachu a zbytku potravin v některých z nich. V jedné chatce s konstrukcí pro spaní v druhém patře jsem vylezl nahoru. Určitě si mnozí z vás vzpomenou, jak v letních měsících bylo nahoře v takových chatkách horko. V této jsem našel rozházené madrace po celé ploše. Dobrá, pojďme se podívat do zděných budov. Začnu s tou, která dost pravděpodobně sloužila jako taková ta hlavní. Je tu několik pokojů a něco, co vypadá jako malý byt. Ve všech místnostech je ještě původní vybavení. Vše je rozházené a rozbité. V jedné místnosti jsou peřiny a polštáře částečně roztrhané a už plesnivějící. Je pro mě záhadou, jak se může stát, že majitelé jsou nuceni takovýto tábor uzavřít. I když je pravda, že když já jsem byl ještě kluk, mobily nebyly a počítače byly v plenkách. Takový tábor, i když já sám jsem je moc rád neměl, byly pro mnohé děti velkou zábavou. Dnes už děti jezdí z rodiček k moři, sedí u počítače, posedávají s kamarády po sídlištích a prožívat nějaké foglerovské příběhy už je nebaví. Dokonce si někdy myslím, že už dnešní děti ani nevědí, o co jde. No zkrátka, doba je teď jiná. Na horním patře je pak vstup na půdu a další dva pokoje. Je tu také místo, kde ještě visí skříň na klíče. Jsou zde ještě nalepené štítky, čemu každý klíč sloužil. Pokoje v druhém patře jsou malé. Jeden je doslova zdemolovaný a druhý je naopak pěkný, obložený dřevem. Jdu do další malé zděné budovy. Byly to umývárny se záchody. U vchodu je elektrický rozvaděč, částečně rozebraný. Umývárky byly zjevně společné pro všechny, že už je úplně rozbité. Umyvadla a baterie jsou pryč, sprchové kouty až na jeden jsou ještě na místě. Pojďme do poslední budovy. Tento objekt se identifikoval velmi rychle. Jednalo se o kuchyni, jídelnu a malý sklad i s chladicími místnostmi. V kuchyni už zbyly jen zbytky vzduchotechniky na stropě a něco, co připomínalo takovéto průmyslové umyvadlo, kde se už někdo postaral o odtržení nerezové části. Jídelna byla vcelku prostorná. Počítám, že takových 40 až 50 dětí se tu mohlo společně najíst. Skleněné výplně oken jsou porozbíjené a na zemi se sem tam povalovaly příbory. V místnosti s chladicími boxy jsem dokonce našel regál s původním nádobím a v další velkou nádrž na vodu. Hned u dveří pak ze zdi čouhaly dráty z již neexistujícího elektrického rozvaděče. Vypadá to, že někdo probíral drát po drátu a hledal, jestli mezi samými hliníkovými není nějaký měděný. To bude pro toto video vše, doufám, že se vám líbilo
a příště se zase uvidíme na nějakém jiném opuštěném místě.